Krásný adventní čas, milí diváci. Jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové a dnes se tak trochu zaměříme právě na vánoční svátky. Na každém štědrovečerním stole by neměl chybět tradiční kapr. Městské lesy v Hradci Králové se už několik let starají o to, aby se k vám dostali jen ti nejkvalitnější. A letos si můžete toho svého objednat i online. Prodej kaprů bude letos probíhat stejně jako každý rok, a to rovnou na čtyřech stáncích. Vydat se tak můžete třeba na Velké náměstí anebo na Nový Hradec, kde si svého hradeckého kapra vyberete. To je kapr z našich hradeckých rybníků. Jsou to odbahněné přírodní rybníky, to znamená, že ten kapr nemá takovou tu typickou bahenní chuť. Je to vysportovaný kluk, není to žádný překrmený čuník z sádek, takže se nám vlastně i v letošním roce povedlo získat certifikát jako regionální produkt Hradecko. Nově si můžete kapra objednat i online. Na stránce www.nazmrsku.cz si vyberete toho, co se vám líbí, a kurýr vám ho doveze až ke dveřím. Lidé si zvolí váhovou kategorii a pak si zvolí datum a přibližný čas, kdy chtějí kapra dovést. Platí se při převzetí kapra podle skutečné váhy i živé ryby. Pokud bude o tuto službu zájem, lidé by si mohli ryby takto objednávat i během roku. Je adventní čas a s vánoční náladou jezdí i hradecká městská hromadná doprava. Dva speciálně vyzdobené vozy vytvářejí v prosinci v ulicích města předvánoční atmosféru a svítí nejen vnějšek autobusu, ale vyzdobený i interiér. Magistrát bude na konci roku fungovat jako doposud. Změna nastane až na Silvestra, tedy 31. prosince, kdy provoz skončí už ve 12 hodin. Výjimku tvoří odbor přestupků, který bude v době od 28. do 31. prosince z provozních důvodů uzavřen. Aktuální informace můžete sledovat na webu nebo Facebooku města. Tradiční lednová tříkrálová sbírka se uskuteční, bude však jiná než obvykle. Tři králové kvůli koronaviru totiž nebudou chodit dům od domu a přispět můžete online na stránkách www.tříkrálovásbírka.cz. V Hradci Králové pacientům pouští žilou ve zbrusu nových prostorách. Fakultní nemocnice otevřela moderní budovu, kam se přestěhovalo transfúzní oddělení. Výstavba pavilonu, která trvala zhruba 16 měsíců, vyšla na 140 milionů korun. Poznáte ho snadno, protože fasádu zdobí kapka krve. Původní už vysloužilý objekt půjde k zemi. O letošních svátcích se musíme obejít bez adventních trhů. Vedení Muzea východních Čech v Hradci Králové se rozhodlo postavit se této situaci po svém. Obyvatelé tak nebudou ochuzeni o výrobky, které si na trzích mohli normálně zakoupit. I adventní trhy se totiž přesunuly do virtuálního prostoru. Muzeum vybralo zhruba 20 řemeslníků, kteří každoročně prodávají na trzích, a vytvořilo s nimi zajímavý způsob prodeje a prezentace výrobků. Oslovili jsme je s nabídkou, že bychom u nich zpracovali krátký medailon, že bychom představili jejich řemeslo a že bychom nabídli i v našem e-shopu některé jimi vybrané produkty. Na ty se můžete podívat na stránce www.adventvhradci.cz. I tak se ale adventního času nevzdávají a z budovy můžete slyšet hrát koledy. V době, kdy jsou ty prezenční adventní trhy nebo ten adventní trh, který je vždycky víkendový, tak většinou je doprovázen právě koledami a muzikou, která ladí vánočně. Teď jsme se rozhodli, že budeme hrát podle takového našeho playlistu a vlastně dávat těm okolo procházejícím na vědomí, že my o adventu víme, že se taky na Vánoce těšíme a třeba to jenom někomu udělá radost. I když se dveře muzea v pátek opět uzavřou, vánoční náladu bude na Eliščině nábřeží rozdávat dál. Věřím, že i přes omezené možnosti si zimní dny před Vánocemi užíváte a za týden se těším opět na viděnou.